Sponzorem tohoto pořadu je Kitford, tradiční český výrobce interiérových barev. Venkovní reklama od profesionálů. To jsou reklamní plachty CZ. Sponzor tohoto pořadu. Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. K dostání na burgerking.cz. Dobrý den, tak tohle jsou pražské harpie, průkopnice ženského amerického fotbalu na české scéně. Ale až letos se poprvé ve své klubové historii probojovali do finále ženské ligy. Co jim k tomu pomohlo, co stálo za úspěšným progresem tohoto týmu, tak i na tuhle otázku budeme hledat odpovědi v rámci dnešního touchdownu, který právě začíná. Hezky se bavte. Hráčky Prague Harpies prozradí i to, jak emotivně prožívali letošní finálový postup a co pro ně znamená. Své finále měla na programu také juniorská liga. O titul se utkali Prague Black Panthers a Ostrava Steelers. A s nejvýraznějším hráčem tohoto zápasu rozebereme finále i juniorskou ligu podrobněji. Psal se rok 2010, když se hrstka statečných žen pod vedením trenéra Nikity Maximova rozhodla dát dohromady partu, která si začala říkat Prague Harpies. Rodina Harpies se rozrůstala a i bez vidiny zápasového testu poctivě trénovala. 3 roky na to si Harpie konečně zahrály proti ženám. Ale když pak v roce 2015 začala oficiální ženská liga, nikdy se nedokázaly výkonnostně vklínit mezi brněnské Amazonky a Prague Black Cats. Až do letošní sezony, kdy hra Harpies nabrala nový směr a po letech marných snah se zrodila historicky první finálová účast tohoto soudržného týmu. Myslím si, že jsme poslední 2 roky měli velmi silný nábory, kdy jsme konečně sehnali opravdu kvalitní atlety, což se nám v předchozích letech tolik nedařilo. Podařilo se nám přesvědčit asi skrze kampaně a podobně a dost nám v tom pomohla třeba i naše hráčka Chili, která je trošičku mediální hvězda. Tohle tom teda skromnou stranou, já si myslím, že se udělala velmi dobrou reklamu americkému fotbalu. Takže prosím kredity, protože já teda doufám a hlavně náborová kampaň byla úspěšná, doufám si říct, že jsem tím přispěla, protože jsem opravdu jako každý otravovala na Instagramu a když jsem viděla nějakou holku, která má potenciál nebo mě něco lajkovala, tak jsem začala stalkovat a psát jí, jak je to jako strašně skvělý a že jako fotbal dělá krásná těla. A další věci. Myslím si, že máme momentálně skvělý tým, hodně lidí je hodně nemotivovaných, krom toho, že chodí poctivě na tréninky, tak cvičí ve fitku, koukají na video a trenéři jsou samozřejmě také zkušenější, protože už jsou tady díl a máme víc zkušenějších hráček, takže je jednodušší naučit nováčky. A holky se to začaly uvědomovat, začaly si věřit a když se nám najednou začalo dařit i proti dobrým týmům letos, tak si uvědomili, že to může fungovat a dost často je to u těch žen o té mentalitě. A ta mentalita letos taky klape v tom smyslu, že ty holky vědí, že když hrajou na 100%, tak dokážou porazit kohokoliv. Mně to upřímně ještě moc nedochází, protože ozvlášť pro starý harpie, tak je to prostě moment, na který jsme čekali strašně dlouho. 6 let. Já jsem 6 let, 7 let možná u harpí, už to ani nepočítám. A najednou jsme ve finále, což je prostě něco, o co jsme strašně moc bojovali. Tak prostě, no brečeli jsme samozřejmě, když jsme se to dozvěděli. Když má člověk nějaký úspěch, tak je víc namotivovaný na další úspěch a samozřejmě s každým krokem vpřed. A lidi makají víc než po porážce. Myslím si, že to nejsilnější je to, že prostě držíme pohromadě, jsme fakt rodina, je tam ta soudružnost, takže vlastně to není fakt jako jenom tým, ale to taková jako mini rodina a tohle to hraje prostě strašně velkou roli, protože mentálně jsme prostě dokážeme držet pospolu, i když třeba prohráváme, i když se nám úplně nedaří. Yeah!
Soupeřkami Prague Harpies byly ve finále jejich městské rivalky Black Cats, které také měly o motivaci postaráno, protože naposledy na titul dosáhly v premiérové sezóně ženské ligy v roce 2015. Útok černých koček dlouhodobě spoléhá na běhové schopnosti Radky Dlabolové. Rychlonohá hráčka s číslem 5 se předvedla hned v první čtvrtině, a to dvakrát, kdy obraně Harpí utekla a každý z jejich běhů měřil přes 60 jardů a Black Cats tak vedli 14-0. Harpí si ale v dalším průběhu dokázali pohlídat a dvěma touchdowny se vrátili do zápasu. Nejprve se ve třetí části prosadila velká útočná zbraň Harpí, Tuidung Ta, neboli Chili, a po jejím 52-jardovém běhu, který Harpie nepotvrdili, to bylo 14-6. Drama gradovalo v úplném závěru zápasu. V poslední minutě, přesně 47 vteřin před koncem, zachytila Hana Nekorancová 15-jardový pas Hany Malické. Jenže Harpies za stavu 14-12 potřebovali tento touchdown potvrdit za dva body, což se jim nepodařilo. Mistrovský titul tak po velké bitvě vybojovali Prague Black Cats. Ale vidíte radost na obou dvou stranách. Je to neskutečný. Bylo to fakt nervy drásající, doufala jsem do poslední vteřiny, že to vyjde, a naštěstí to dneska dopadlo úspěšně. V letech 2017 a 18 viděla nejvyšší mužská soutěž dva finálové duely mezi týmy Prague Black Panthers a Ostravou Steelers. Letos na ně oba kluby navázaly v juniorské kategorii. Po perfektní základní části a 6 výhrách v 6 zápasech se pozice favoritů logicky přisuzovala pražskému celku. Dneska si to chceme co nejvíc užít. Pro nějaký z nás je to poslední zápas za juniorku, takže o to víc máme motivaci do toho dát všechno. Naše síla je podle mě v našem týmovém duchu a nemůžeme zapomenout ani na trenéry, protože ty jsou hodně zkušený, předávají nám toho opravdu hodně, připravují se poctivě a snaží se nám toho předat hodně a my se z toho snažíme hodně vzít. A snažíme se to i na hřiště předvíst. Já si myslím, že jsme hodně nahecovaní na tenhle zápas. Určitě to bude super podívaná. Dvakrát jsme se nás sice prohráli, ale myslím si, že dneska to otočíme a že předvedeme to nejlepší, co umíme. Jejich největší síla, že oni jsou neskutečně technický tým. A jde vidět, že ti kluci jsou zkušení, že vědí, co dělají a dělají to fakt dobře. Ale není to nic, co by se nedalo porazit. Jako ty šance tam máme, akorát je prostě využít. To je jediný. Boj o juniorský titul bodově patřil running backovi Černých panterů Vojtěchu Kolářovi, i když úvod povedený tedy neměl, protože těsně před endzónou Ostravy míč ztratil. Ve druhé části už se ale jeho držení pohlídal a dvakrát z krátké vzdálenosti zapsal touchdown a poločasové vedení 14-0. Touchdownový hat-trick pak Kolář dovršil ve čtvrtém dějství, kdy se dokázal zbavit všech obránců Steelers a po jeho 30-jardové solo akci už nebylo pochyb o tom, kdo míří za titulem. Tečku za zápasem symbolicky udělala precizní a neprostupná defenziva PBP. Míč po ztrátě ulovil Ondřej Nový a zaznamenal poslední touchdown v finále. Prague Black Panthers tak bezchybnou sezonu završili výhrou v Junior Bowlu 28-0 a ziskem třetího titulu v řadě. Poprvé mistr ligy, hlavně juniorský. Úžasný pocit, dva touchdowny za sezónu, co víc si přát. Každopádně útok byl výborný, akorát naše obrana prostě dominuje a doufám, že to do budoucích let bude stejně. Tak myslím, že to byl náročný zápas pro obě strany, dokázali jsme potrápit, ale celou sezónu jsme odehrali v malém počtu lidí, do toho se ještě teď podepsalo pár zranění dalších a to ten náš tým trošku upozadilo a museli jsme hrát s backupama a potom ta hra vypadala tak, jak vypadala. Defense držela ten tým po celou dobu zápasu, nepovolila ani jeden touchdown, vlastně jenom tím navázala na svůj výkon, který prostupoval celou sezónou, hrála fantasticky pod vedením kouče Taylora z Ameriky a offense už jenom zasahovala tu třešničku na dort těma pár touchdownama. Jsme v Praze ve Vysočanech, kde před chvílí Prague Black Panthers ovládli Junior Bowl a prsty v tom opravdu výrazně měl Vojtěch Kolář svými třema touchdowny. Vojto, gratuluju. Děkujeme. Jenom trošku odbočím. Ty jsi letos vyhrál titul s muži v nejvyšší lize s Gladiátory a teď Junior Bowl s Pantery. Tak co prožíváš? Docela slušná sezona. Je to neskutečný. Fakt jsem si to mega užil. A šel jsem právě do Panthers, protože jsme nemohli juniorku otevřít právě na Vysočině, tak proto takhle. A
fakt jsem si to jako chtěl, fakt jsem si chtěl užít tu juniorku, ještě mám 2 roky teda v tom, ale určitě plánuju v tom pokračovat. Šel jsi do toho hodně výrazně, protože jsi mi řekl, že jsi šel i přes bolest dneska. No jasný, tak to se musí, s tím se počítat samozřejmě, když se prostě stačí se oklepat a hraje se prostě dál. No. Pojďme trošku postupně. Zápas, když to řeknu mírně, nezačal pro tebe úplně ideálně, že jsi fumbloval před endzónou. Co se stalo? Neměl jsem své rukavice, takže mi to úplně nelepilo a jak to nejste zvyklí, tak... Prostě chtěl jsem si ho přendat a vypadlo mi to, úplně zbytečná chyba, ale bohužel stalo se a už se s tím nedá nic udělat, takže... Oklepal se z toho potom 3 touchdowny. 2 byly takové rany zblízka, 1 hodně dlouhý běh. Co máš radši? Takové ty, kde to musíš protlačit do endzony nebo takhle utéct obraně? Myslím, že většina mých touchdownů je právě, že to jako obíhám a kličkuju mezi těma DBčkama a tak, ale radši mám běhání tím středem, ale samozřejmě záleží, jaká je akce a jak se to zahlásí ze sideliny. Úplně to jako neovlivňuji, ale rozhodně radši vybíhám do strany, kde mám jako víc možností a na výběr, jako kam běhat, když, jakože záleží, no, je to. Jak bys si zhodnotil celkově ten zápas? Co myslíš, že ho rozhodlo? Vaše skvělá obrana nebo tvůj útok? Myslím, že obrana fakt dominuje proti ve veškeré lize právě teďkon, v celý tý juniorský, takže právě ta obrana myslím, že fakt rozhodla, možná i tím, že byl přírodovský running back právě nemocný pro Ostravu, tak možná i to rozhodovalo trochu, ale rozhodně obrana. Naposledy v téhleté sezóně magazínu Touchdown jdeme soutěžit, a to o 2 vouchery na Whoppermany od Burger Kingu, a ptáme se na to, jestli pak víte, od kterého roku fungují Prague Harpies. Za A 2008, za B 2009, anebo za C 2010. Odpovědi posílejte na adresu touchdown@caaf.cz. A také naposledy vás upozorním na dlouhodobou soutěž o certifikát v hodnotě 10 000 korun od společnosti Kitford. Pakliže o něm slyšíte poprvé, tak se podívejte na minulé díly i vysílání České televize a pošlete nám 3 správné odpovědi na soutěžní otázky. Poslední touchdown přichystáme příští týden. Mějte se hezky. Sponzorem tohoto pořadu je Kitford, tradiční český výrobce interiérových barev. Venkovní reklama od profesionálů. To jsou reklamní plachty CZ. Sponzor tohoto pořadu. Sponzorem pořadu je Královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. K dostání na burgerking.cz.